Čaute, já vás vítám u dalšího videa. Tady další díl líčení s mackem a tentokrát se zaměříme na tyto tři produkty, které si tady společně otestujeme. A make-up si budu dělat takový obyčejný a vlastně jedná se o takový highlighter, tvářenku a rozesňovač. Je to boom na internetu, všichni to chtí, všichni to doporučují a všichni to chválí, takže pojďme se teda přesvědčit o tom i my, jestli to opravdu za ty peníze stojí. Proběhla úprava mýho číra, mám tady tři pumpičky make-upu. Ano, jenom make-upu nebudu si dávat pod krovou bazi, neboť věřím, že to dopadne katastrofálně, budu si to muset sundat. Ale kdyby náhodou, tak ten make-up vydrží bez ní. Stačí jenom, když máte hydratovanou pleť, když se o ní staráte a tak dále. Korále na bále. Make-up nanesený a jdu na svůj trik s podkladovou bází pod oční stíny, což je vlastně tady kolem nosu, samozřejmě tam, kam to potřebuju, kolem očí. Já tak miluju, když se mě to dostane za nehet. Já teďka půjdu na obočí, použiju tady kombinací tohle toho pera nebo fixu, jak chcete. Má tam takové vlastně tři ty štětinky a mýho klasického gelu. Pokusím se jakože si domalovat to, co jsem si vytrhala. Teďka čekám, až mi to milosti vydoroste, ale už to začíná dorůstat. A potom použiju klasický svůj gel. Musím teda říct, že nápad je to dobrý, ale tím, jak vlastně mám na sobě ten make-up a všechno, tak na tu špičku jako se dostává prostě to, co máte na pleti. A tolik to nekreslí, jo? Ono kreslí de facto jenom tady ta boční strana. Takže si to musím otírat a proto to mám takhle. No, mám to tak jako nějak jako tady dokreslený, tady trošku zvýrazněný, tady taky trochu zvýrazněný a teďka ještě zvýrazním pomocí tady tohoto gelu chloupky. Optický klam, tady je více světla, takže teďka on tu obočí připadá, že na tyhle ty straně tenčí, ale on je úplně stejný. Použiju svou oblíbenou řasinku Double Extend, klasika. Zahustíme a pak následně prodloužíme. Tak já jdu na to, jdu to slovo poprvé otevřít. A nebudu to radši přehánět. On, ježišmarja, to se jako má ještě nějak otočit. Aha. Jo, i mamo.
A co jsem tak u všech viděla, tak to dělali houbičkou. Jako tohle si dopadne blbě. Tak pardon, já s tím dělám poprvé. Jako přiznám se vám, tady mám flek, jak já nevím co. A nic samozřejmě, co nespraví jako make-up, že jo, trošku a pudr. Ale jako to čelo dosá dobrý. Tady na té straně a tohle. No a musím se s tím naučit pracovat. Budem... Půjdem na tvářenku. Aha. Nemám strach, mě to vyletí. A už. Jestli vidíte rozdíl, jsem si poprvé v životě zkusila vykontrolovat nos. Nevím, třeba to neumím. Nicméně, jdeme na highlighter. Jinak ta tvařenka se jako hezky leskne. Tohle zase dává trochu vejš, nevadí. Špičku nosu. Jakože. Jo, tady to mám i ve vlasech, to nevadí. Jakože hodně dobrý. Hezky se to leská. Tady vidíte tu tvářenku. Ani toho jako člověk nepotřebuje tak tolik. Tady to vidíte na tom čele. Utíká mi čepice. Zkouším to nanes ještě prstem. Musím říct, že se mi to líbí jako víc. Mně se líbí, jakože to je takový to, jak já nevím, jako mokrý lesk, jo. Tak ještě zkusím tu tvářenku. Takže tak. Lehce poťupkat. Krásně to
jakoby sedne na ten make-up a... Jako vidíte to? Doma to jako zapracované, to je jenom veselý. Na závěr samozřejmě použiju transparentní pudr, takže jdu tuhle krásu zapudrovat. Myslela jsem si, že to bude nějaká hrůza, ale normálně v tomhle tom se dá vyjít ven. Povedlo se mi to. A samozřejmě lesk nesmí chybět. Takže jak bych to zhodnotila? Dobře se s tím pracuje, to za prvý. Navíc to můžete nanést a zapracovat i dokonce jenom vašima prstama, což je další výhoda. A má to hezkou pigmentaci, vypadá to dobře na ty pleti. Otázka, jestli to za ty peníze stojí? Za mě ano. A abych to teda zakončila tak, jak jsem to začala, takže čepička na hlavě a jsme teda na konci dnešního videa. Nezapomeňte, kdybyste chtěli cokoliv objednat u farmacie, stačí mi napsat, a nebo dole máte v popisku pod videem přímo odkaz na registrační formulář. Když se zaregistrujete pod mým číslem, tak mě podpoříte. Registrace je nezávazná a to bude z dnešního videa všechno. Já se na vás budu těšit opět u dalšího, vy se mějte zatím krásně a čaute.